Školu čar a kouzel v Bradavicích založili čtyři největší kouzelníci a čarodějky tehdejší doby. Godrik Nebelvír, Rowena z Havraspáru, Helga z Mrzimoru a Salazar z Miozel. Hrad i školu zbudovali už někdy kolem roku 1000 našeho letopočtu a je tedy logické, že od té doby se na ní vystřídalo mnoho profesorů. A právě o nich se budeme bavit v dnešní magické sedmičce. Tedy nepůjdeme nijak zásadně do minulosti, ale zaměříme se na učitele, o kterých víme, že ve škole čar a kouzel přednášeli svá témata, ale ve filmech jste je nemohli vidět buď vůbec, anebo se v nich pouze mihnuli. Aby sedmička mohla být kompletní, rozhodl jsem se zařadit i profesory, kteří na škole v příběhu Harryho Pottera již neučili, ale víme o nich nejvíce a měli v kterémkoliv díle Harryho Pottera nějakou podstatnou úlohu. Aurora Sinistrová. Na úvod musím říct, že některým profesorům zkrátka nebylo věnováno příliš mnoho času, přestože máme jasně řečeno, co a jak učí. To je případ i Aurory Sinistrové, učitelky astronomie. Je jasné, že její hodiny se odehrávaly v noci, a to na jedné z věží, kde studenti pozorovali oblohu. Následně si zapisovali pohyby planet, souhvězdí a další související informace. Jde také o předmět, který vlastně není tak úplně o kouzlení, ale spíše o poznání světa kolem nás. Noční obloha mohla totiž napomoci třeba bylinkářům, protože některé rostliny bylo nejvhodnější sbírat při určité fázi měsíce, či naopak za novu. O samotné profesorce ale příliš mnoho nevíme, přestože byla ve škole po celou dobu příběhu Harryho Pottera. Aurora Sinistrová se stala profesorkou pravděpodobně v roce 1985. O její minulosti ale nevíme téměř nic, dokonce ani kterou kolej navštěvovala. Já osobně bych si asi tipnul Havraspár, ale opravdu tohle nemůžeme potvrdit. V příběhu se spíše mihnula a její výuka nebyla nějak často popisována. V Harryho druhém ročníku byla přítomna objevení skamenělého studenta Justina Finch-Fletchleyho, kterého pomohla dopravit na ošetřovnu. Při turnaji tří kouzelníků se objevila na vánočním plese, kde tančila s falešným Moodym a měla co dělat, aby se vyhnula jeho umělé noze. O rok později svým studentům pátého ročníku zadávala spoustu domácích úkolů, aby je připravila na NKU, kdy třeba museli nastudovat názvy a popis měsíců planety Jupiter. Pak už se o ní ale téměř nic nedozvíme, stejně jako celá škola se na konci šesté knihy zúčastnila Brumbálova pohřbu a o další rok později zůstala na půdě Bradavic, aby je chránila v bitvě o Bradavice. Tu naštěstí přežila a na škole vyučovala i nadále. Septima Vektorová. Ani o Septimě Vektorové se nedozvíme příliš mnoho, a to nejen proto, že se ve filmu prakticky neobjevila. Byla totiž profesorkou věštění z čísel, na které chodila jen Hermiona, takže pokud nezdělovala svým kamarádům, co na hodinách studovali, nebyla jiná šance se o ní a o jejím předmětu příliš mnoho dovědět. Na škole čar a kouzel učila už předtím, než na ní nastoupil Harry Potter, ale nevíme jak dlouho, stejně tak neznáme její příslušnost, co se týče kolejí. Ráda ale nosila červenou barvu pláště i jiných částí oděvu, což by mohlo naznačovat, že byla původně studentkou v Nebelvíru. O jejím předmětu věštění z čísel se poprvé dozvíme ve třetí knize, když si Hermiona, stejně jako ostatní předměty, zapsala i ten u profesorky Vektorové. Její učebna byla v 7. patře a podle všech dostupných informací byla samotná učitelka velmi přísná a náročná na své studenty. Hermiona však i u ní excelovala a tento předmět vyzdvihovala především v porovnání s jasnovědectvím, které hned od začátku neměla příliš v lásce. Až na drobné zmínky o věštění z čísel se však od třetí knihy o Septimě nedozvíme v podstatě nic. Netušíme ani, zda byla přítomna Brumbálovu pohřbu, nebo jestli bránila Bradavice při bitvě se smrti Jedy a pánem zla. Pokud ano, tak tuto událost nejspíše přežila, jelikož její jméno není v seznamu více než 50 padlých. Armando Dippet. Popravdě si teď nejsem jistý, jestli se jméno Brumbálova předchůdce objeví ve filmu Harry Potter a tajemná komnata. I kdyby ano, jinak se ale o řediteli Bradavic příliš mnoho nedozvíme, pokud tedy bereme opravdu jen filmové zpracování. Armando Dippet se podle zdroje v popisku měl narodit už v roce 1637. Není jasné, jak mohl žít tak dlouho, byť víme, že kouzelníci se dožívají výrazně vyššího věku než mudlové. Možná měl i on přátelské vztahy s Nikolasem Flamelem a nějakou drobnou zásobu elixíru. Je možné, že školu řídil od roku 1925, kdy zemřel Phineas Nigellus Black, který ji vedl předtím. Ovšem jistí si tím být nemůžeme. S jistotou ale už můžeme mluvit o tom, že se musel potýkat s problémy, když byla otevřena tajemná komnata a studentka Uršula Warrenová zemřela v umývárně. V tu dobu se zdálo, že školu bude muset zavřít. Když Harry pronikl do vzpomínek v deníku Toma Radla, viděl právě ředitele, ke kterému Tom přišel do kanceláře. Radle ho přišel požádat, zda by ve škole nemohl zůstat i přes léto a nemusel zpět do nenáviděného sirotčince. To by prý šlo zařídit.
Viník by ale musel být dopaden. Právě tím Dipet nepřímo způsobil, že Tom hodil svou vinu na Hagrida, aby škola nezůstala do budoucna zavřená. Kdyby znovu nemohl do Bradavic, nikdy by z něj nemohl být kouzelník, jakým se toužil stát. Armando Dipet navíc ustál celou situaci a když byl Hagrid obviněn a potrestán, zůstal na pozici ředitele i dále. A v této roli měl minimálně ještě jeden zajímavý rozhovor s Tomem Redlem. Voldemort totiž ředitele hned po studiích žádal, zda by nemohl učit v Bradavicích. Dipet ho odmítl, i na radu Brumbála, s tím, že je příliš mladý a pokud bude mít chuť učit, až nabere více zkušeností, má zkusit požádat znova. To pak skutečně udělal, ale až v době, když škole velel Brumbál. Ten Dipeta nahradil mezi lety 1965 a 1971. Phineas Nigellus Black. Tohle jméno už padlo v minulém bodě videa. A možná si tohoto zmiozelského ředitele budete pamatovat i ze hry Hogwarts Legacy, která se odehrává právě v době, kdy on se dával v kanceláři za chrličem. Tuto postavu však mohou znát všichni čtenáři knih, přestože v době, kdy se odehrávají, byl profesor Black už více než 60 let po smrti. V příběhu se totiž hned několikrát objeví jeho portrét a hrál v něm možná trochu větší roli, než by se na první pohled mohlo zdát. O jeho životě nemáme nějak mnoho zpráv, pokud tedy pomineme zmiňovanou videohru. Byl nepříliš oblíbeným ředitelem, který se řídil rodinnou tradicí, zakládající si na čistokrevném původu. Obraz Phineas Nigelluse Blacka visí v ředitelně stejně jako obrazy jiných ředitelů a ředitelek. Na rozdíl od většiny z nich měl ale i svůj druhý portrét. Na Grimaldově náměstí 12, tedy v sídle rodiny Blacků. Právě tento obraz využíval Brumbál a Fénixův řád ke komunikaci s hlavním štábem. Harry se s ním poprvé setkal po útoku na Gíny na pana Weasleyho, kdy Brumbál jeho prostřednictvím informoval Siriuse o příchodu Harryho a ostatních do hlavního štábu. Obecně bylo na Phineasovi vidět, že současnému řediteli nerad pomáhá, i proto, že nesouhlasil s jeho pohledem na Budlovskou otázku. V pátém ročníku se s ním Harry setkal ještě jednou, po Siriusově smrti. Když se to Phineas dozvěděl, nechtěl uvěřit, že rodina Blacků vymřela, a šel okamžitě zkontrolovat Grimaldovo náměstí. O dva roky později pak sehrál svou nejdůležitější roli v příběhu. Když Harry, Ron a Hermiona pátrali po vitálech, jako úkryt prve využili Grimaldovo náměstí. Raději ale obraz Phineasa schovali do Hermioniny kabelky, aby nemohl Snapeovi říct, že tam jsou. Obraz tím pádem vzali sebou poté, co omylem přenesli do svého úkrytu i Huxleyho, takže jej museli definitivně opustit a skrývat se ve stanu v lese. Právě v tu dobu občas obraz Phineasa vytáhli a snažili se z ní dostat informace o dění v Bradavicích. Obvykle se ale urazil a na další dobu pak odmítal komunikovat. Měl však úkol zjistit, kde trojice je, aby jí Snape mohl poslat Nebelvíru v meč. Takže když jednou zaslechl, jak Hermiona mluví o místě, kde se ukrývají, když otvírala kabelku, mohl tuto informaci řediteli předat. I proto mohl na konci příběhu s ostatními portréty slavit pád pána zla a vykřikovat, že i zmiozelská kolej k tomu přispěla. Firenze. Kentaura s tímto jménem jste pochopitelně ve filmu vidět mohli. Objevil se hned v prvním díle Harry Potter a kámen mudrců, když Harry ho zachránil před Quirrellem a Voldemortem, na které narazil při pátrání po raněném jednorožci. Mladý Potter ale jistě nečekal, že jeho další setkání s Firencem bude přímo na půdě školy, kde se právě Kentaur rozhodl učit, když Dolores Umbridgeová vyhodila profesorku Trelawneyovou. Ostatní kentauři ho za toto rozhodnutí však vydědili ze stáda a nebýt Hagridovi pomoci, nejspíše by svého druha ve zlosti z toho, že se nechal najmout kouzelníky, ukopali k smrti. Tuto drobnou část příběhu však už z filmu znát nemůžete. Pokud jste tedy nečetli pátý díl, tak nemůžete vědět, že jasnovidectví s Firencem bylo velmi zajímavé a úplně jiné, než jaké studenti do té doby znali. Brumbál jednu z učeben proměnil na les, studenti si posedali na zem a kentaur jim vyprávěl o hvězdách, a co z nich je možno vyčíst. Harry tuhle hodinu popsal jako nejneobvyklejší, kterou kdy zažil. Firenze na podlaze učebny pálil lesní sléz a šalvěj a po studentech chtěl, aby v dýmu hledali tvary a symboly. Také se nezdálo, že ho nějak trápí, že studenti nic nevidí. Nepodobal se zkrátka žádnému jinému učiteli. Nezdálo se, že by je chtěl něco přímo naučit. Spíše studentům ukazoval, že nikdy nic není a nebude stoprocentní. Firenze ve škole zůstali poté, co ji opustila Dolores Umbridgeová a na své místo se vrátila Sibylla. Učení si prostě rozdělili. O tom, jak to s ním bylo konkrétně, ale příliš mnoho nevíme, dokonce ani to, jak to s ním bylo, když školu ovládali smrti jedi Kerouovi. Bylo by velmi zvláštní, kdyby nechali na škole vyučovat takového tvora, kterým zpravidla spíše pohrdali. Ale jak jsem uvedl, nemůžeme říct, co se s ním konkrétně v tuto dobu dělo. Víme však, že se později zapojil do bitvy o Bradavice, tak jako to nakonec udělali kentauři. Vilemína Červotočková. První setkání s profesorkou bylo velmi nečekané. Objevila se totiž z ničeho nic na hodině péče o kouzelné tvory, když byl Harry ve čtvrtém ročníku.
zastupovala Hagrida. Ten se skrýval, protože Rita Holoubková uveřejnila článek, ve kterém se tu prozradila, že je Rubeus napůl obrem. Vilemína Červotočková byla ovšem podobně znalá a zkušená v oblasti kouzelné fauny, a tak její hodiny někteří studenti preferovali před těmi, které vedl Klíčník a Šafář Bradavic. V tomto období se ale Hagrid velmi rychle zbrchal a mohl tak pokračovat ve své práci. Takže se jeho zástupkyně na svém místě příliš neohřála. To se ovšem změnilo o rok později, když zasedla k profesorskému stolu už první večer školního roku. Zastupovala Hagrida, který v tu dobu s Olympou Maxim podnikali výpravy za obry. Harryho třídu učila třeba o kůrolezech a obecně se zaměřila na tvory, kteří se často objevovali u zkoušek NKU. Takže se dozvěděli více o maguárech, huňáčích, bodloších a nebo hafoních. Při inspekci profesorky Umbridgeové byla lojální k Brumbálovi a přestože s ní byla Dolores spokojena, nedostala z ní nic, co by jí pomohlo k odhalení Hagridovy nepřítomnosti. Vilemína Červotočková pak Harrymu přišla vhod, když jeho sova Hedvika přiletěla po cestě do Londýna zraněná. Právě zastupující učitelka péče o kouzelné tvory ji dokázala vyléčit. Po Hagridově návratu školu upustila a nevíme, jestli se ke své práci ještě někdy vrátila. Cuthbert Binns. Jediný duch, který vyučoval v Bradavicích, nebo alespoň jediný, o kterém je to známo. Jak příhodné, že historii kouzel vyučuje někdo, kdo ji sám prožil. Mohlo by se zdát, že takový pedagog by měl nabídnout zajímavou vyučovací hodinu. Opak je ale pravdou a hodiny s profesorem Binnsem jsou naopak neuvěřitelně nudné. Jeho monotónní a nezajímavý přednes dokáže i z války se skřety udělat ukolébavku, a tak to většinou byla jen Hermiona, která dokázala vyhotovit kompletní zápisky. Cuthbert Binns si jakoby snad ani neuvědomoval, že ve třídě jsou skuteční lidé. Nejspíše už byl za života uzamčen v takové rutině, že i po smrti z ní nedokáže vybočit. Vždyť si vlastně ani nevšiml, že zemřel, své tělo zanechal ve zborovně a prostě dorazil do učebny tak jako každý den. A vlastně se toho kolem něj nic moc zajímavého v příběhu neděje a je celkem pochopitelné, že byl z filmu vyškrtnut. Patrně nejzajímavější úlohu sehrál v Harryho druhém ročníku, když to byl právě on, který studentům vyprávěl legendu o tajemné komnatě. Samozřejmě bylo logičtější, že toto téma studenti řešili s učitelem dějin čar a kouzel, než profesorkou přeměňování. Ve filmovém zpracování totiž Binnse zastoupila Minerva McGonagallová. Popravdě si ale další hodiny s Binnsem z knih příliš nevybavuji ani já, že by ty pasáže byly kvůli němu fakt tak nudné. Vlastně si vzpomínám, že právě v jeho hodině Harry odešel, aby nechal ošetřit svou sovu Hedviku. Jinak se ale do děje heptalogie o Harrym Potterovi nijak významně nezapsal. Já doufám, že se vám dnešní video zaměřené na učitele Bradavic líbilo a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste mu dali like a odběr. Zapomněl jsem na nějakého učitele, který v Bradavicích učil a ve filmech se neobjevil? Pokud ano, můžete to napsat dolů do komentářů. Ode mě už to teď bude všechno a já doufám, že se zase společně někdy setkáme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky anebo jiného videa na kanále Cage Dragon.